Hotavská Buda pod vrchem Žerotínem ve Strážnici byla centrem tradiční folklorní akce Zarážání hory. Cestu si sem našla jak řada místních, tak přespolních, kteří si nenechali ujít tento prastarý zvyk, jehož původ sahá až do středověku. Je to tak, že Jindová teda se vinohrady tady pěstovaly ve velkém a byla to vlastně obživa celého města Strážnice. A proto ty vinohrady měly svoje zákony, které byly, jak už tady pan Richtář přečtl, od roku 1417 a museli se tyto zákony dodržovat. Cílem horenského práva bylo především chránit úrodu před vetřelci, proto nebylo výjimkem, když potrestaný nešťastník přišel o ruku nebo i o hlavu. V dnešní době je připomínka tohoto zvyku příležitostí vzpomenout na dávné časy, které patří k nedílné historii tohoto kraje. Co je unikátní, je právě to prostředí strážnického areálu vinohradního, protože tady je to přímo ve vinohradních tratích, kdybyste natáhli ruku, tak opravdu ty hotaři, aby ty hrozny hlídali, protože by si lidé je mohli jakože trhat, tak o tom je ten zvyk, teda podstata historicky. Součástí byl kulturní program, ve kterém vystoupil místní soubor Žerotín s hostujícím Zenčanem a zahrála dechová hudba Svárovanka. Nechyběl traťový košt vín, kde svá vína představili místní vinaři. O tom, jak dopadne letošní úroda, však s ohledem na počasí stále ještě není rozhodnuto. Letošní úroda vypadala celý rok nádherně a vypadá docela solidně i nyní, ale člověk už neví, jestli by měl větší radost z toho, kdyby akce propršela. A nebo když nezaprší, zase bědujem, protože chodí se zalévat stromky, mladé vinice, protože to doslova teda zasychá před očima. Areál Hotavské Budy, která ve Strážnici stojí už 120 let, využívá město pravidelně k pořádání kulturních akcí. Z tohoto místa se tak postupně stává jedno z center místní kultury.